Návrat fotbalistů Bohemians do pohárové Evropy skončil fiaskem. Klokani na norského protivníka nestačili ve všech aspektech hry a tak z toho byla jasná porážka 0-3. Odveta za týden na Letné se proti Bodé bude hrát podle všeho už jen z povinnosti, přestože historie velké a nečekané obraty přece jen pamatuje. Paradoxně, my jsme první poločas hráli dobře, co se týká defenzivy, a docela se nám dařilo bránit, být s vypětím všech sil, zastavovat soupeře před boxem a sice to bylo někdy na poslední chvíli, ale dost jsme těch situací dokázali ubránit nějakým správným postavením nebo zajištěním. V čem byl největší náš problém v prvním poločase, tak to byla, si myslím, určitá nervozita větší, než jsme čekali, že jsem cítil ze svých hráčů, že měli zbytečný respekt k tomu soupeři i k té soutěži. Začátek, teď jsme se o tom ještě s klukama bavili, si myslím, že my jsme hned v první minutě získali z jejich rozehrávky balon, mohli jsme zahrozit. Místo toho jsme nějakou svojí nepřesností jim rozjeli takový pro ně typický break, který byl zakončený celkem slušnou střelou Pellegriniho, ale to jsme nějak přežili. Nedodrželi jsme základní věc, kterou nám trenér asi 150krát opakoval, aby jsme prostě ten dvojzápas udrželi ve hře nějakým hratelnějším výsledkem, kdy si necháme z rozehrávky soupeře dát góla v nastavení, kdy nám z toho vyjedou prakticky až před prázdnou bránu, což si myslím, že byla největší chyba dneska. Velkým tématem zápasu byla umělá tráva, z níž těžil hlavně domácí celek. Viděl jsem to u té lajny, ten odskok je skutečně jiný a letí vám to kolem nohy a strašně těžko se na to reaguje. Bohužel máme dalšího zraněného, prostě ta umělka, prostě tady ta, musím říct, že s takovou se nesetkáte, má velký oblouk, je hodně měkká. Matoušek se vlastně udělal výron, Hála tam má ještě nějaký problém, ještě jsme ztratili toho Janoše před zápasem tréninku, takže ještě to pro nás vlastně má fatální vliv i ten terén. A samozřejmě ty domácí vědí jak na tom hrát, využívají toho maximálně, vidět, že ty soupeři tady prostě s tím mají ohromné problémy, protože prostě je to jiný než ty umělky u nás. Ale jak říkám, určitě to nebylo to, co nám ten zápas jako prohrálo, ale mohlo to mít vliv třeba na tu přesnost, o které mluvím. Přestože třeba ta umělka může být jiná, než jakou máme my, tak mě tohle to jako vůbec nevadí. Jediné, co mě trochu mrzí, je, že jsem tam dvakrát podklouznul při nějakém napadání soupeře v první půli, ale to bylo spíš spojené prostě s tím, že na to nejsme zvyklí, než že by ta umělka jako nám podrážela nohy, takže. Nejlepším hráčem z pohledu Bohemians byli fanoušci Klokanů. Ti za polární kruh vyrazili v opravdu úctyhodném počtu a fandili až do konce. Klobouk dolů před nima, že absolvovali takovouhle cestu. Celou dobu fandili, bylo to super. My jsme teda zvyklí, že celou dobu fandějí, ale nejsme na to zvyklí úplně takhle daleko od domova.